Nudou a nezájmem, bouří se žáci, jen hlavy narvat si, pak hledat práci. Nezbývá prostor prý, nezbývá čas, rozvíjet schopnosti chce každý z nás, každý z nás. Držet zuby a držet krok a nemít názor vlastní, v slušivých šatech svobody. Držet zuby a držet krok a nemít názor vlastní, být hotový, být šťastný. Dobrý vztah pedagog, dobrý vztah žák, svobodně dýchat, svobodně lkát, hodnota demokrat, občanské vzdělání, otevřít školu svět a pustit nadání. Chcem podpořit občanské vzdělávání a rozvoj demokratických hodnot ve školách prostřednictvím žákovských samospráv, které podporují dobrý vztah žák, pedagog a vedení školy. Je tam někdo? Tady Honíček. Dobrý večer, pane řediteli. Masáku, jste sám? No ano, pane řediteli, ale jak jste se dostal do třetího patra? No, po kapové houře, Masáku, přišel jsem vás navštívit. Proč jste nešel dveřma? Nechci, aby mě někdo viděl. Pro vám, Masáku, nedělejte svoje, otevřete to okno. Já se dlouho neudržím. Prosím, pane řediteli. Masáku, prosím vás, podejte mi ruku. Prosím, pane řediteli. Co to máte na sobě? Tohle nechtěl jsem, aby mě někdo poznal. Nevyrušil jsem vás, Masáku. Vyrušil, pane řediteli. To jsem rád, Masáku. Musíme ještě pomoci ostatním kolegům. Ostatním kolegům? No ano, rádi by vás také viděli. Pojďte, pane kolego, pojďte! Nestalo se vám nic? Pojďte, pojďte. Pojďte, nikdo se nespadnete. Vražená trajektorie. Pan profesor Pěnčan. Zda Masáku. Co to je večer? Paní kolegyně, pojďte, já vás. Pane kolego, pojďte v pomoc. Pojďte, paní kolegyně. Sakra! Můžete taky někdo mě? Lota! Pane, to je to pořádně. Nestalo se vám nic. Mě zachránila nožu. Ne, dobrý, to musím se vám stalo.
Ano? Tak jsme šli kolem. Jsi měl rozsvíceno. Tak jsme se stavili? Tak jsme se, tak. Rozumíte? Trochu zřečí, pane řediteli? Správně, Masáku, na kus řečí, tak... Co jste stavili, že jo? Správně, Masáku, tak. No tak se posaďte. Masáku, chtěli bychom si s vámi přátelsky pohovořit. Ano, pane řediteli, přátelsky. A proč má profesor Pěnča pod trikem cihlu? Pěnčo! Bohužku, pusťte to! Pěnčo! Sahra! Ne! To byl kolega Stáš! Pane kolegyně! Hodí štěstí do kola, občas jedne na vola. Na vola? Měl nějaký pěnč, tak zůstal venku! Shit! Ježiši Kriste! Je ještě někdo ze sboru na zdravém vzduchu? No to byl? Profesor! Mirka Masáku! Prosím o minutu ticha za kolegy Verku a Stáže. Postaňte prosím. Mám ještě hodit? Hodí hned, Masáku. Masáku? Vy zítra něco píšete, že se šprtáš? Ne, Zuzko, nepíšeme. Ale učím se. Zuzko? Učí se! Učí se! Ale co se učí? Maxwellova rovnice! Lorenzova transformace! Učí se o Higgsově bosonu! Učí se teorii množin! Učí se Nietzscheho, Junga, Hegla! Tohle, tohle a tohle! Pohádám se ty mějte lumpe! Učím se pro život, ne pro školu. Žvásty! Pitomí žvásty! Učit se máte to, co vám ukládají vaši profesoři. Ne tohle, ty! Ty! Pěťo! Ha!
Kolega Bohouček, Pěnča je poněkud přepracován. Ano, paní profesorko, poněkud přepracován. Tak narejžovanej, ne? Narejžovanej. Kristova noho. Paní kolegyně, on nás slyší. Narejžovanej. Nelze se však divit, masáku. Do prdele víte, proč se nelze divit, masáku? Nevím, paní profesorko. Nevím. Pilně učit, to ano. Jistě, pilně a slušně. Slušně, ale ne tak jako vy. Vaše třída a celá škola, tak ne, to není slušné. Vy se nechováte lidsky. Nechodíte pozdě, nevyrušujete, neulíváte se z vyučování, nešvindlujete nic, docela nic. To jste mládež. Pedagogové jsou vaším chováním znemožněni. Jsou fucking zamindrákovaný. Hinou! Vy se chováte tak, že si pedagogové jako pedagogové vůbec necucnou. Vy jste zvrhlíci. Učíte se, ale učíte se tak, že vládce přebíháte všechno, co byste měli. To, co jste se měli učit celý rok, jste zvládli za 2 měsíce. Za 2 měsíce jste to zandali. Učíte se speciální monografie, které jsou určeny pro vysokoškolské... Ano, vysokoškolské pedagogy, a ne pro vás, vy ničemové. A teď svýma vědomostma ještě flexíte na kolegy. Kolegové prchají a zbylí kolegové se ze strachu před vámi zamykají bezborovně. A stále jich ubývá. Jak by ne. Jde jen a jen o vaše dobro, děti. Je zhoubné takhle se učit. To není úplně random, co? Že jste se na nás domluvili. Že je to taková rebelie, že ano. Je, pane ředitele. Tušil jsem to. Proto za vámi přicházíme, uvědomíme se odpovědnosti, jenž spočívá na našich bedrech. Ne, vy jste mladí, drahouškové moji. Vy z toho ještě nemůžete mít rozum. Ale je to otázka etická, čili mravní, masáku. Vždyť skon profesora Kajíka padá na vaši hlavu i s vdovami a sirotami. Na vaši hlavu padá i spuštění se profesorky Nevítalové. Na vaši hlavu padá i to, že už měsíc honíme kolegu Číška po okolních hvozdech. Číšku, Čížečku, ptáčku maličku. Masáku, co na to řeknete? No? Nic, pane řediteli. Thank you.
vámi přicházíme, Masáku. Právě za vámi. Byl jste, Masáku, vždy žákem pod průměrným vleč hodný. Ano. A jen z milosti profesorů jste prolezl až do septimy. No, vy nám teď děláte tohle, Masáčku. Masáku, já tě nečačuju, ale uvědom si, že tím škodíte jenom sami sobě. Nečačuju? Jakože oni jsou divné. Masáku, tohle nemůžete vy ani ostatní holonci dlouho vydržet. Děti moje, není možné udržovat tenhle protipřirozený stav. Kurva, kde jsou ideály renesance? Do kde, Masáku? Nože, Masáku, teď je na vás, abyste svým činem navrátil věcem přirozený řád. Dáváme vám příležitost. Rozumíte, Masáku? Ano, pane řediteli. Nerozumím. Vy, Masáku, uděláte něco. Je jedno co, ale něco, co některého ze zbývajících vyučujících. Oprávněně rozčílí. Nějakej faka! Pedagog se opět uplatí jako pedagog! Tak, celá ta sloučená rebelia se zhroutí! Tak co, Masáku? Člověče, Masáku! Nedělej fóry! Hovata! Ne! Ne! Pojďte, pojďte! Ano, ano, vy tam jsou na ruce! Ne, vy na to! Botičky! Upravte se! Tohle, tohle, ne! Upravte se! Kofiče! Cože? No, prýdej! Akurát, kopněte to tam. No šup, šup. Prejlečí, prejlečí. A do dna. Do dna. Kopněte to tam. Paní kolíně, ty to umíte. Výborně. Tak, a do toho. Rychle k městu zářit
Masáku, kdybyste nám vyhověl, byl byste ctěn a vážen. Ale prostě nás už přestaň srát. Pomogu Masáku. Jo, tak dík. Masáku, je to zapeklitá věc. My už nevíme kudy kam. Ani vaše maminka vám nedokáže poradit. Ano, a tedy ne. Ano, ne. Já chci říct ne, že to ne morální. A to nebyvolající. Je to nelidské. Je to neslušné. Je to zhoubné. Ale, řídím se, co děláme, co můžeme. Máte někdo ty čipsy? Kdo přinesli čipsy? Pinča, vezmi stolky. Psaní přejatých cizích slov má svá pravidla, která se sice mohou během let měnit, ale vždy je však nutné řídit se aktuální normou. No, to vám to nedojde. Jo, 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 a že teda jako správně je brainstorming a ne brainstorming. A týká se to i slov meeting, briefing, nikoli však meeting, briefing. Ale žádnej učenej z nebe nesmál. I vy jste se někdy utne. A kuře nebude učit slepici léta. Slepici! To už vůbec ne. No tak to v žádném případě. To je nevypočitatelné, svévolné a škodlivé. Ale já teda taky něco přisypnu, jo. Sypněte. Já jsem na Vipiku. Místo normálního míče použila medicine ball. Aby je to bolelo! A na ty tyče nahoře jsem dala olej, aby z nich padaly! Ale my jsme se udrželi, co? True story! Tak jsem vzala ten dermakrém z Avonu, takový ten fakt jako mastnej. Ten, co jsi mi doporučovala. Ten, co jsem ti doporučovala, ten návrat. A opak. Namazala jsem tu šplhací tyč. No. Stejně jsme vylezli až nahoru. I ten 100-kilovej týpek, no chápete to? To je hell, to je hell. No, počkejte, já taky.
přesunula jsem jim zpět na nultou hodinu. Vy jste to vstalo. Zpět bez rozespívání. Jex. Tak, to nedáte. Sice mi to nikdo nezaplatí, že? Ale já se ráda obětuji pro naši věc. Víte, jak je těžký zpívat po ránu? Ne. Ne. Řekla jsem jim, že si mají před nimi pít 3 syrový vajíčka. Jo! Dokonce jsem jim dovolila jít na večírek, aby pili alkohol a zaspali. A neměli hlas? Ale to bylo super, táhli jsme to až do rána. No. A z tý pochybný pokyky na rohu, svěží a zpísní na teh, si to přišprádovali v 7 hodin ráno rovnou do třídy. To jsou prasota. Dokonce ani na ty vajíčka nezapomněli. Jste s tou ve večerce nakoupili hned několik plat. Proto je neměli. No, taky jsi tam byla, víš? Taky jsem tam byla. No a každý přede mnou hned 3 kousky vyzou. Já jsem poblila. No, ani se z toho nepoblinkali, zlatíčka moje. Zbytek mi věnovali. Na co? No na přilepšenou žena omeletu. To se máte teda. To jsou dobrý. Všechny basy. Jo, basy, tyhle, ty jsme všechny vypili. Všechny basy a tenory. Jo, takhle. Jsem donutila zpívat soprán. No, basy. Hele, a i basy, představ si. Všichni vyspívali i tu nejvyšší notičku. To jsou talenti trochu. A sopránky? Holčičky moje zlaté, ty jsme dali ultrazvuk. To je něco pro vás. To mě jde na myšlenku, kolegyně. Vážně. Když jsme ve fyzice probírali optiku, připravil jsem studentům zveršovaný Snellův zákon lomu. No to ne, chcete to slyšet? Pojďte, pěča! Jo, ho, šeča! Jo, ho, šeča! Jo, ho, šeča! Jo, ho, šeča! Bohumil pěča, Snellův zákon lomu. Světlo naše oči klame, když na rozhraní se láme. Kdo má na tom vinu? Asi podíl úhlu sínu. A co indexy lomu? Jen je pěkně přihoď k tomu. Do podílu obě strany dej, a to větší v čitateli měj. Jinak je to hrozná mela, když neznáš zákon pana Snella. A ve kterém knihkupectví se tyhle dětský říkanky dají koupit? No. Tak tohle mi na to řekli. A aby mě ještě více zostudili, tak zhudebnili Archimedův zákon. Lezo ponořené do kapaliny je nadnášeno silou, která se rovná váze kapaliny. Těle se vytlačené. Neprovokuj mě, masáku. Nebo co, pane profesore? Já jsem prosím nastavil školní zvonek, aby zvonil na hodinu o 5 minut dřív. To se nevěří! No jistě. Tak to jo. Ještě někdo přišel pozdě. A kromě vyučujících. V němčině jim dávám texty psané Švabachem. Když je bez problémů přečetli, plakal jsem závistí. Ale dávám jim přeložit nejdelší německé složení. Třeba? Příklad. Zumbašpíl. Kraftfahrzeug Haflik Versicherung. To je těžký. Povinné ručení u motorových vozidel. Náhoda. Donald Domčífars Gesellschaft Kapitän Zwitwe. Vdova po kapitánové lodní společnosti Dunajských parníků. Já na schvál. Rindfleck, Etikettierung, Überwachung, Aufgaben, Übertragung, Gesetzes, Entwurf, Debattierung, Diskussion, Standsberichte, Datums, Geld, Antragsformular. To je formulář pro žádost o finance na vyhotovení zprávy o stavu diskuze v debatním klubu zaměřené na návrh zákona o přenosu pravomocí při dohledu nad označováním hovězího masa? Honiči, pronásledovatelé, škodiči, honíci se zlým úmyslem bezbraného člověka.
Dejte mi ten druhý zapalovač. Jinak se nevidíme. Jinak se nevidíme. Jo, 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 hele, to je dobrý, že to tady mám. Hele, další hodinu, to vám musím říct, jsem začala naprostým evergreenem názat na to. Jo, ale tady já to nevím. Naprostým evergreenem mezi češtinářskými chybami je slovo výjimka. Klasika. To jsem měla vždycky blbě. Pašovala jsem jí do diktátu. A očekávala jsem, že všichni ty hajzlíci, nebo aspoň většina, napíše výjimka. No, prostě. A to není dobře? No to nedali. No to není dobře. Dali to všichni do jednoho, to napsali správně, napsali výjimka. Všichni. To není jo, všichni. To je strašné. Je. K nevěřím. S nima. Na zdraví. Já jsem na ně šla z ostra. Zejména teda na ty holky. Jako jak. Vlezla jsem do šaten a sebrala jsem všem olvejsky a tampony. Ženy budou cvičit, když to mají, ne? No a oni přišli s těma kalhotkama. S těma snaxama. No to jsou ty kalhotky, jak to můžete dělat do nich? No, jo, počkej, jo, existuje. No, no jasně, já se dá koupit kdejemku, kdo jsme všude. Tak. Oni to měli taky, takže cvičili, jak kdyby neměli žádný příčer. Bitches! Jaký bitches? Šupky to jsou! Jo, tak, to jsou. Všichni ano. Se dobrovolně naučili hrát na hudební nástroj. No, sebrala na mladičky. Ty to jste měla na hudební. Ale oni ty kytary naladili bez ní. Já to není vážný. Ale nevím, jaký absolutní slucha všichni. Všichni, jo. A to nic není. Když se mě při vyučování přistihlo, jak sledují pornografická videa. Víte, co mi na to řekli? No to nevím. Že jim slouží jako výuková omůcka. A na co? A víte proč? Protože si jich pomocí snáze pochopíme ampérovo pravidlo pravé ruky. Já to nechápu. Honičku, jděte si. Kolegové si tedy rozhodňování a umožňování takových prožitků. Dámy, dovolte. Já se tady snažím říct, že si rozhodňování a umožňování takových prožitků rozhodně nezaslouží. To rozhodně ne. Hele, stromek, ten se musí prostě zlomit. Ještě mladí přijít, když vám vyroste tam do nebe. To ještě kysnou, je lepší zašlápnout, než potom z dolů. Toh, anebo z dolů. Asi, přesně. A já vám řeknu, já jsem si dlouho takhle klidu neposedil. A proto na sebe brásku něco. Pavirej. Já jsem rozkopala tu antuku. To jsem byla já. Já jsem totiž chtěla, aby zakopli, když běží na ten skok. Ale to byl dobrý plán zase. To byl to dobrý plán. Hele, jedna si zvrkla kopník, říkám si, jo! No, ona uběhla 4 kilometr, co? Toutelelejm! Jaký toutelelejm? Trapas to byl, zase jsem se strapnila akorát. Trapas. Já ale taky. Trapas. Taky? Těžký poznávačky klasických děl hudebních mistrů jsem jim dala. Bacha! Beethovena, Mozarta, Vivaldiho. Nejenom, že je poznali, ale z poslechu zapsali i notový zápis a skladby zmodernizovali. To jsou díci. Prý a mě přiblížili současným posluchačům, no jak jdete to? To doufám, že to dali aspoň na Instagram. Pozor, kolegyně. To nemluvím o tom, že při hodině matematiky
se studenti svévolně naučili Ludolfovo číslo. To by taky bylo. Přesností na 15. 15 desetinných míst. Tolik ani nemám. 3,14, 15, 92, 65 a 35 897. Naučil jsem se říkat, to je omyl, prosím. Ale stále méně je mi jasné, kdo se mýlí. A jestli se vůbec kdo mýlí. Začínám trpět pocity od osobnění a vlastní nepřítomností. Mi sem vlezete oknem a pak mi tady fňukáte? Pane řediteli, vy jste hodný člověk, ale neprůrazný. Jste starý mládenec, žijete s matkou, radíte se jenom s ní, vždyť vy vůbec nevíte, co jsou vaši profesoři zač, natož, jak učí. Já by nám tady klesla morálka, děcka. Chce to víc energie. Tak, všichni steak. Steak, pinča, hladná hnedová. Pojďme. Trošku to tady rozcvičíme. Pojďme na to. A jede. Nohy nahoru, nohy nahoru, nohy nahoru, nohy nahoru. Pinča, jede. Pinča, jede. Pinča je vás nejvíc, plakáte ty kolena. Já miluji sport. Miluji svůj šok. Miluji ty malý fella, se všema si tykám. Ty děcka, ty si do huby neber. What the fuck? Využíváš je jako své publikum. In? Jako ty sledující. Myslíš si, že budeš jednou slavná díky tomu svému YouTubeovému profilu? Yeah! Nedáš mobil z ruky, protože tam pořád kontroluješ, kolik máš velký publiku! A kolik máš těch lidec? Já vím, proč mě takhle hejtíš. Protože ti připomínám tu, se kterou ti utekli starý. Cože? Ona tady totiž učila přede mnou a já ti strašně připomínám. Co? Right? Hejtíš? Já tě nesnáším, protože používáš ty strašné a zasrané anglicismy! Co škodí, že akorát po večerech sedíš na seznamce a hledáš chlapa slavný výrok? Máš crush tady na pěču? Chtěla mi zabojet? Dej čupko jedna! Ale Věruška ti kazí slavy! Ano, miluji pěnču. Bohužka, už 20 let. 20 let trpělivě a s nadějí čekám, až překoná neutuchající bolest a zklamání z nepovedeného manželství a bude znovu schopný otevřít své srdce. Čekám na svého prince. Ale už se budeme na
matematickými poučkami a přes samá čísla a definice nevidíte život, který stojí přímo před námi! Šílenství je dělat stejnou věc znovu a znovu a očekávat různé výsledky. To řekl Einstein! Ano, přesně proto se už nikdy nechci oženit. Vy se líbíte, mám vás rád, ale že nám nerozumím. Jste pro mě jiný živočišný druh. To mi mluvíte z duše. Mně se ženy také líbí. Toužím po nich. A mám panickou hrůzu z jakéhokoliv fyzického kontaktu s nimi. Tak se na ně raději jen dívá. Stejně jako Einstein neuznávám kvantovou teorii, podle které by jeden jev měl existovat ve dvou stavech současně. Jako důsledek nesnáším Schrödingerovu kočku, která podle této teorie existuje živá a mrtvá zároveň. A jako další důsledek nesnáším kočky. A tady je kočkami někdo cítit. Takže za všechno může Maurek, Micinka, Bertík, nevyňátka moje, dušičky, které naplnily můj život teplem a světlem, když nebyl nikdo. Kdo by mě zahřál? To by tím chcete říct? Jak si to vůbec můžete dovolit? Co to tady hodně? Nebylo toho divadla už trochu moc? Nechcete jít už domů? Venku se rozednívá a ráno přeci musím do školy. My se odtud nehneme, dokud nenaplníme plán, kvůli kterému jsme sem přišli. Svolávám poradu. Logaritmické pravítko. Globus. Klasickou mapu okolí. Kravopon s deskami. Piano. Běžící pás. Kanon. Tedy jako fotoaparát. Kávovar do třídy. Kávovar domů. HBO, Disney Plus, Amazon Prime. Auto.
iPhone. iPad, iMac, iWatch. Takže, Masáku? No a tak to se pište všechno, bojo. Co všechno, Masáku? No všechno, jak jste říkali. A ještě mi k tomu dejte potom hned vysvědčení s vyznamenáním, pochopitelně. A 2 měsíce dovolené na Ibize All Inclusive pro 2 osoby. Máte to? No a potom jsem ochoten udělat to, co tady říkal pan ředitel. To je jako slušnej blbej lidé? No ano, Zuzko, je. Proboha. Masáku, kvůli vám tu zrovnuji sebe i školu? Ano, pane řediteli, já vím, ale nenutím vás. Žiži, my se s vámi tady tolik let sereme. Masáku, co vám říká svědomí? Nic, pane profesor. Masáku, slevte. Nejsem handlíř, pane ředitele. Ale potřebuji se učit. Naschledanou. Vidíte taky? Vidíte ty studenty? Sedíte. A mě nedotáte, to je divný. Já si vás pěkně přepočítám. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. A já mám pocit, že někdo chybí. Je. Masáku. Jdete pozdě. Co má být? Masáku, úkol z fyziky máte? Jsem zapomněl, no. Ty máte kytaru, drahoušku, odpoledne jdeme na soutěž. Jestli nikam nechce. Masáku, jak to, že jsi nebyl na těláku? Jsem zaspal, no. Masáku, vy se doma nepřezouváte? Ne. Ve škole zavládla panika a následujícího dne kapitulovali poslední zatvrzelci!
se, hele. To nevadí, pane kolego. Opět jsme mohli začít svolávat klasifikační porady o prospěchu a hlavně neprospěchu ženstva. Každý vyučující může zase sebevědomě nakráčet do jakékoliv třídy a upozornit ženstvo na to, že... Takhle to tedy dál nebude. Učíte se pro život a ne pro školu. Já se hned zítra odstěhuji od maminky.